podvečer, zdraví vás Tomáš, který vysílá Kiss Party. Máme na drátě Míru. Míro, halo? Čau. Někteří lidé si myslí, že práce v rádiu nebo v televizi je celkem nenáročná a nemůže se vyrovnat té jejich. A právě tohle tvrdili posluchači jednoho západočeského rádia. A to tak dlouho, až jeho moderátorům došla trpělivost a nabídli, že si na jedno odpoledne s někým práci vymění. A u takové akce nemohla chybět ani naše kamera. Stalo se vám, že vám někdo záviděl vaše zaměstnání tak moc, že by si ho s vámi nejradši vyměnil? Ne? Přesně tohle se totiž stalo moderátorům v našem spřízněném rádiu. A výměna to byla docela zajímavá. Na jedné straně Tomáš Čermák, spolumajitel firmy, která rozváží uhlí lidem až do domu. A na straně druhé Míra Hejda a Zbyněk Janíček, moderátoři rádia Kiss Proton. Tihle lidé se rozhodli, že si spolu na 3 hodiny vymění svoji práci. Moderátoři tak vzali do ruky lopaty a Tomáš usedl za mixážní pult. A pár minut předtím, než poprvé promluvil do éteru, mu nebylo dvakrát do zpěvu. Když jsem sem vlastně přijížděl, tak vlastně každý semafor jsem si přál, aby byla červená. Tomáš se ale nakonec svojí role zhostil na 1 a když se rozsvítila červená kontrolka on air, patřil celý éter jen jemu. Takový pirátský, dočasný, ale člověk neví, třeba ještě se někdy přijde na brigádu. Já jsem se fakt těšil, to musím se přiznat. Teďka, jak to vidím, tak to přestává být sranda, navíc nějakých asi 35 stupňů, ale zatím ještě optimismus je, takže zatím dobrý. Po naložení uhlí a jeho odvezení k zákazníkovi před dům to ale neskončilo. Oba moderátoři museli ještě 16,5 metráku uhlí nanosit z ulice až do sklepa. Po několikátém kolečku ale začal úsměv z tváře moderátorů mizet a vystřídal ho pod prakticky po celém těle. Zbyňku, máte za sebou zhruba polovinu toho, co jste si přivezli, jak si na tom? Makám! Já jsem dřív bydlel v Krušných horách na vesnici, takže tam to bylo celkem normální, ale já jsem na to zapomněl. A teď jsem úplně hotový, no. Nakonec se ale výměna všem líbila a ani jeden ze zúčastněných se nebránil tomu, že by si svoji práci zase někdy s někým vyměnil. Vladimír Pinker, televize ZAK. A to byla ode mne poslední zpráva. Dnešním hostem Studia Z bude Plzeň.